Společnost Handler Reality vám ve výhradním zastoupení zprostředkuje prodej unikátní nemovitosti ve Velkých Němčicích. Na okraji této obce, v klidném prostředí úrodných polí beroucích vláhu z nedaleko protékající Svratky, se na pozemku o výměře přes 2000 metrů čtverečních skrývá patrový dům s celkovou obytnou plochou 820 metrů. Vznikl přestavbou původní hájenky a díky dvěma samostatným vchodům či garážím nabízí pohodlné bydlení pro dvě rodiny. Začněme ve vrchním patře a rovnou kuchyní. Ta je průchozí směrem ke koupelně a dalším pokojům a nabízí i vlastní spižírnu. Koupelna je vybavena vanou a sekunduje jí samostatná toaleta. Hned naproti, vedle schodů na půdu, najdeme prosvětlený pokoj se samostatným vstupem o výměře přes 18 metrů, s ním sousedí ho téměř identické dvojče. Posledním uzavřeným prostorem na tomto patře je pokojík s výhledem do zahrady, s ním sousedí obývací místnost. Díky střešním oknům, kouzelnému krbu či příležící rozměrné terase si zde můžete užívat kouzelné chvíle rodinné pohody. Pojďme se ale podívat do přízemí. Po průchodu samostatným vstupem pro toto patro se ocitneme v uvítací místnosti. Z ní se můžeme vydat na první přízemní terasu či projít obývacím pokojem přes jídelnu až do kuchyně. Ta je od zbylého prostoru předělena praktickým ostrůvkem a nabízí možnost vstupu na druhou přízemní terasu. Projdeme si ale další části tohoto podlaží. Z obývacího pokoje můžeme chodbou kolem druhé koupelny a další samostatné toalety projít až do ložnice s orientací do zahrady o výměře 17 metrů čtverečních. Věřím, že zde budete rádi usínat při otevřeném okně a i za chvíli zjistíte proč. Každý, kdo má slabost pro dřevo, se jistě zamiluje současnou pracovní. Lehce vyvýšená a jediná podsklepená místnost v tomto domě se nachází mezi jídelnou a místností propojující přízemí se schodištěm do vrchního patra. Celkový ráz této kouzelné nemovitosti umocňuje pěstěná zahrada pro okrasu i užitek, hospodářské stavení, užitelné mnoha způsoby či stavbičky technické. Opravdové nadšení ale vyvolává využití 3/4 zadní stěny domu. Najdeme zde komplex 3 vzájemně průchozích skleníků, ráj každého bylinkáře či nadšeného zahradníka. Díky komplexnosti a jedinečné atmosféře nemovitosti doporučujeme osobní prohlídku. Velké Němčice jsou se svými téměř 1800 obyvateli městysem v Břeclavském okrese. Najdeme jej 23 km jižně od Brna. Pro více informací či sjednání prohlídky neváhejte využít uvedený kontakt.